všechny Příbramáky. Po čtyřleté pauze se vrací přes nejkratší silnice s číslem 66 na světě a to je naše příbramská Route 66. Trasa vede z příbramského náměstí TGM do Mlýna a celá akce se koná 13. dubna v sobotu od 10 hodin. Přijede na 400 plechovek, čili aut a motorek a bude bohatý doprovodný program a určitě se máte na co těšit. Tento ročník se po čtyřleté pauze bude konat už po 9. A jak již víte z minulosti, je to sraz veteránů, historických aut a motorek u nás na náměstí Příbrami. A jako diváci můžete sledovat celou trasu z Příbramy do Mlýna a těšit se na toto historická vozidla. Celá kolona aut i motorek, kterých bude doufáme přes 400, tak bude vyjíždět kolem 2. hodiny z náměstí Tomáše Garrigua Masaryka po Mlýnské ulici, takže na veškerých křižovatkách a podél trasy dál na Mlýn můžete se koukat a obdivovat toto krásná auta. Velmi chceme poděkovat městu Příbram za podporu této krásné a už tradiční akce. Všichni jste srdečně zváni 13. dubna v sobotu o 10 hodin na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami. Budeme se těšit. Joginky z Lázu připravili slavněného zajíce, kterého jsme dneska instalovali. Zajíc je tematický a je k Velikonocům. A vzhledem k tomu, že jsme tady měli i slaměný betlém, tak jsme si řekli se všema joginkama, že uděláme i pro Velikonoce něco, tak slaměný zajíc stojí u restaurace U Dubu. Je celý ze slámy, vajíčka jsou upletená a jsou naplněná slámou a pilinama a všechny ty vejce jsou vložené do nůše, kterou jsme sehnali někde na půdě. Společně s náma taky udělala i mateřská školka svůj jarmark, kde bylo spousty cukrovinek, i spousty dekorací, které se týkaly Velikonoce, vajíčka, věnečky. A celé to bylo zakončené tím, že teda děti lítají okolo zajíce a mají z toho velkou srandu a proto jsme to dělali. Všem za joginky přeju krásné, šťastné a veselé Velikonoce a ať se nám i počasí vydaří, aby zajíc vydržel hodně dlouho. Tak jako v písničce Uhlíře a svěráka, jaro dělá pokusy, vystrkuje krokusy, ale i narcisy a tulipány si někdy připadáme, když jdeme kolem bezúdržbových záhonů, které už s přicházejícím jarem začínají rozkvétat. Vítám vás u jarních minutek. Nová turistická známka. Pokud jste sběratelé turistických známek, tak vám určitě udělá radost to, že v Příbrami si můžete pořídit nyní o jednu více, a to konkrétně s číslem 2889. Je to turistická známka z areálu Nového rybníka. Samozřejmě ta pravá turistická známka je o něco menší, je tam vyobrazená stezka na ostrůvek. K turistické známce patří ještě turistická nálepka a obojí si můžete koupit v recepci u minigolfu. Rekonstrukce letního kina. Město Příbram má to štěstí, že má letní kino. A není to jenom o promítání, letní kino slouží i jako velký amfiteátr pod širým nebem. Svá nejlepší léta má za sebou. Potřebuje zásah rekonstrukci. A ta se právě teď děje. Probíhá rekonstrukce zázemí, oprava střechy, oprava sociálních zařízení, oprava všeho, co je potřeba pro komfort návštěvníků. Připomenu, že již v roce 2021 byly kompletně obnoveny všechny lavičky v hledišti. Letošní etapa opravy letního kina vyjde na nějaké 4 miliony korun bez daně a v dalších letech se bude s těmi zásahy a vylepšeními pokračovat. Projekt Door to Door.
O projektu Door to Door, o svozu recyklovatelného odpadu, jsme vás v minutkách už informovali. Ten pilotní projekt běží na Zdaboři, kde je celkem 430 míst, 430 domácností, které mohou být do tohoto projektu zapojeny. Je nesmírně důležité, aby se zdejší lidé registrovali na technických službách, a to ať už mají zájem o kontejnery, anebo i když se do projektu zapojit nechtějí. Od 1. dubna bude snížená frekvence svozu komunálního odpadu, který bude nově svážen jednou za dva týdny. Od 1. července budou z veřejných sběrných míst v lokalitě odstraněny nádoby na papír, plast, bio a doplněny budou nádoby na oleje, kovy, případně textil. Na závěr této kratičké reportáže jenom dvě informace. Pokud nebudete cokoliv vědět, podívejte se na stránky odpady.pribram.eu. Dozvíte se tam vše, co potřebujete. A druhá věc, nezapomeňte, že poslední březen je termín pro úhradu popelnic a poplatků za psy. Uklidme Česko. I letos se naše město, stejně jako stovky obcí po celé republice, připravuje na akci Uklidme Česko. Hlavním letošním úklidovým dnem je sobota 6. dubna. Příbramský odbor životního prostředí připravuje na tento den uklidovou akci, a to v čase od 8 do 13 hodin. Zájemci o účast na této dobrovolnické akci se mohou již nyní hlásit na telefonním čísle 318 402 476 nebo na e-mailové adrese marcel.strnad@pribram.eu, kde mohou případně sami navrhnout uklidové trasy. Akce se koná nejen v samotném městě, ale také v osadách. Pro přihlášené dobrovolníky připravíme rukavice, pytle a zajistíme svoz odpadu z příslušných lokalit, jako je například tato. Práce na lávkách pokračují. V současné době se souběžně pracuje na obnově tří lávek přes Příbramský potok. Původní dřevěné lávky jsou nahrazeny novými železobetonovými. Aktuálně práce probíhají na Rynečku, u Čekalíkovského rybníka a zde na Flusárně. Stavbu lávky na Flusárně a u Čekalíkovského rybníka provádí jedna firma a ta v rámci zrychlení prací pracuje souběžně na obou s tím, že lávka na Flusárně je pro chodce otevřena v provizorním režimu. Zatímco u lávek na Rynečku a u Čekalíku probíhají zemní a základové práce, zde na Flusárně probíhá úprava koryta a sanace základů. Všechny tři lávky by měly být hotovy do léta letošního roku. V letošní roce se také plánuje oprava silničního mostu na Rynečku. Máme zde konec 6 minutek. Pojďme si říct, tak jako na konci každé relace, co nás v nejbližších dnech čeká. V galerii Františka Drtikola můžete navštívit novou výstavu Petr Nikl Můry. O využití psychedelik v terapii se můžete dozvědět 27. března v Junior klubu na přednášce Drogy, které léčí. 5. dubna bude v Junioru koncertovat Pakáš, Výčep a Flavor Fusion. 10. dubna se bude v estrádním sále kulturního domu tančit při tradičním plese seniorů. S předstihem upozorňujeme také na akci Route 66, která nás čeká 13. dubna. Příbram se v době, kdy natáčíme minutky, převléká do velikonočního hávu. Je tady jaro a s ním svátky jara, Velikonoce. Užijte je v pohodě. A brzy zase nashledanou. První bod z čtvrtfinálové série mezi Táborem a Příbramí se v sobotu 23. března přestěhoval od Jordánu k Litavce. Táborští hokejisté se utkali s příbramskými hokejisty. Rozhodlo o tom 60 minut houževnatého a emotivního boje, jehož rozhodujícím faktorem se stal propastný rozdíl v produktivitě. Domácí, tedy táborští, dali pouze jeden gól, kdežto příbramští, kteří přijeli do Tábora jako hosté, dali góly dva. Domácí vytěžili zdobývání příbramské klece a bez počtu 100% šancí jen jediný gól. Konečný stav utkání HC Tábor proti HC Baník Příbram v sobotu 23. března na ledě Tábora 1-2.
A hned v pondělí 25. března se na domácím ledě v Příbrami poprali obody hokejisté HC Příbram opět z hokejisty Tábora. Tentokrát se Štěstěda přiklonila k Táboru, který vsítil Příbrami hned 3 branky. Příbram nebodovala ani jednou. Série se tak srovnává na 1-1 a o další bod se bude bojovat ve středu 27. března v Táboře. Roční velikonoční jarmark se konal 23. března v sobotu v Rožmitále pod Třemšínem. Navzdory deštivému počasí se přišlo do Podbrdského muzea podívat mnoho lidí, kteří si zde mohli nakoupit mnoho jarních a velikonočních dekorací, ale i něco dobrého na zub. Poděkování patří pořadatelům za velmi hezky uspořádanou akci, která mnoha lidem přinesla radost. Tento týden nás navštívili studenti z naší partnerské školy v Maďarsku. Je to gymnázium zaměřené na jazykovou výuku, protože náš projekt je celý veden v angličtině a zaměřuje se na ekologii a životní prostředí. Projekt je financován z Vyšehradského fondu, proto jsou studenti ubytováni v hostitelských rodinách a dopoledne ve škole plní různé aktivity. V odpoledním čase tráví čas našimi studenty a věnují se volnočasovým aktivitám. Na začátku týdne jsme díky aplikaci otestovali naši ekostopu. Studenti zjistili, jak moc jsou ekologičtí či neekologičtí. Zpracovali plakáty, které následně prezentovali dalším žákům naší školy. Při dalším workshopu jsme se zaměřovali na cestu bavlny z plantáže do výroby až do obchodu, kde se vyrobené tričko dostává finálním spotřebitelům. A zvažovali jsme, zda textilní průmysl může být taky ekologický či neekologický. I z tohoto workshopu jsme zpracovali takovou výstavu, která po ukončení projektu bude k dispozici žákům naší školy. Do projektu jsou zapojeni žáci z prvního a druhého ročníku z obchodní akademie a ekonomického licea v Příbrami. Studenti z partnerské školy dorazili do Příbrami v neděli 10. března a přijeli se svými učiteli vlakem. V pondělí jsme vzali studenty na Svatou horu a provedli jsme po Příbrami. V úterý jsme se zabývali projektem, jak být více ekologický. Ve středu jsme byli v Praze, ukázali jsme jim nějaké památky a dnes tady děláme další projekt. Projekt V4 se zabývá ekologií a nabízí výměnné pobyty studentům třeba z Maďarska, z Česka, ze Slovenska. Mezinárodní projekty jsou pro naši školu velmi důležité, snažíme se do nich zapojovat co nejvíce. Nejde pouze o zlepšení angličtiny, ale celkově řešení problémů. Projektové téma je průřezové v biologii, v zeměpisu, v cizích jazycích a studenti by určitě měli myslet na to, že ekologie je důležitým tématem v dnešním světě. Horlické muzeum Příbram připravilo i na letošek akci Velikonoce v Horlickém domku. Tato akce se koná o dvou víkendech ve dnech 23. a 24. března a následně o prodlouženém víkendu od 28. do 31. března. A souběžně s touto akcí pořádáme také Velikonoce ve Skanzenu ve Vysokém Kumci a rovněž prezentaci Velikonoc v Chotilském muzeu ve Střední Povltaví. Takže posluchači a diváci televize Funka si mohou vybrat na třech různých místech tradiční velikonoční zvyky a nebo je navštívit všechny. Co ukazujeme zde v Hornickém domku, tak havíři byli lidé zbožní, kteří vlastně dennodenně před těmi 100 a více lety riskovali život při těžbě stříbra, olova, dalších kovů v podzemí a proto věřili i v době těchto nejvýznamnějších křesťanských svátků, že nad nimi bdí velký permon a zároveň, že jim pomáhají i jejich horniční patroni. Jinými slovy, součástí velikonoční výzdoby hornického domečku jsou plastiky hornických patronů, havířů, ale také to,
co přímo souvisí s Velikonoci, to znamená oběť Ježíše Krista, jeho mučednická smrt a následně vzkříšení, a tím on vlastně pomohl lidstvu. A to zde prezentujeme mimo jiné výzdobou v oknech, kterou tvoří i symboly Ježíše Krista, to znamená figurky beránků. Ukazujeme zde i tradiční velikonoční pokrmy, ke kterým patří pečení jidášů, pečení beránků, mazance. Ukazujeme zde také to, jak zdobily velikonoční vajíčka. Pro Příbramsko je typické používání vosku. Nechybí ani tradiční pletení pomlázek. Ukázka velikonoční stravy, vlastně pokrmů z toho postního období, i teda poté, co na Boží hod velikonoční bylo možné konzumovat pokrmy určené právě pro toto období. Co se ti tady líbilo nejvíc? Co jsi zkusila? Malování vajíček. To se ti líbilo nejvíc? Jo. Sáří, co se ti tady líbí nejvíc? Mně se nejvíc líbilo, jak jsme dělali ty takový ty pérničky. Všichni, zejména rodiče s dětmi, jsou srdečně zváni do hornického domku. Budou si zde moci všechny tyto rukodělné a zvykoslovné činnosti vyzkoušet a zároveň si odnést svoje výrobky. A to platí i u návštěvě skanzenu ve Vysokém Klumci anebo Chotilského muzea. Zdar Bůh. Prvního kola vyřazovací části ČES Extraligy přivítal tým VK Trox Příbram hosty ze severu Čech VK Dukla Liberec. V prvním vzájemném zápase zvítězila na palubovce Liberce vskutku překvapivě Příbram, která byla na celkový postup spíše zařazována do role outsidera. V příbramské hale pak domácí kocouři VK Trox Příbram předvedli, že se o postup hodlají poprat, a ve třech setech přehráli Duklu Liberec. K senzačnímu postupu a boji o medaily domácím chybí ještě jeden poslední krok. První set začal náporem domácích a kvalitním servisem z jejich strany, což znamenalo okamžitý náskok 3 bodů na 4-1. Postupně se ale hra na obou stranách stabilizovala a na ukazateli svítilo skóre 8-8. Pak ale Příbram zařadila druhý rychlostní stupeň a začala znovu budovat náskok. Domácí pak mírně polevili a hosté začali předvádět hru, na kterou jsou zvyklí. První set skončil poměrem 25-21 bodu pro domácí VK Trox Příbram. Do druhého setu opět nastoupili odvážněji domácí hráči, kteří se nezalekli překvapivě vývoje utkání a vybudovali si náskok 4 bodů, který udrželi. Kromě předchozích utkání v základní části soutěže se jim dařila i obrana na síti, což domácím zajistilo občas bonusový bod navíc, který zároveň sloužil jako posílení sebevědomí. Za stavu 17-11 pro domácí však přišla série hostů, kteří především díky 2 bodovým blokům začali stahovat ztrátu. Do koncovky šli domácí se 4-bodovým náskokem, ale hosté opět nechtěli koncovku úplně darovat. Rozdíl ve skóre se stenčil na pouhý 1 bod. I v této koncovce si však příbramští hráči pohlídali důležité ztráty a zvítězili i ve druhém setu poměrem 25-23. Třetí set byl od samého začátku dosud nejvýznamnější ze všech odehraných setů. Příbram maličko zvolnila na servisu, ale i tak předváděla stále nestandardní herní výkon. Hostující Dukla přidala ke svému výkonu bodové bloky a tak bylo skóre stále velmi srovnané. Ve druhé fázi setu však začala mít navrch příbramská polovina palubovky, podporovaná hlasitými fanoušky. I na straně Liberce se objevily nevynucené chyby na útoku. Nepomohly ani změny strany, což znamenalo, že se po hodině a 40 minutách z vítězství senzačně radovala domácí Příbram, která se tak v prvním kole vyřazovacích bojů ujímá proti Liberci vedení už 2-0 na sety. A k tomu, aby se v letošním ročníku zúčastnila bojů o medaile, domácím schází už jen naposledy proti Liberci zvítězit.
výstava předvádění velikonočních zvyků a obyčejů, ukázky historických řemesel a rukodělních prací, spjatých s Velikonocemi v Hornickém domku. Návštěvníci se tu mohou seznámit s podobou Velikonoc v hornické domácnosti na počátku 20. století a vlastnoručně si vyzkoušet činnosti související s tímto jarním svátkem. Pečení jidášů, zdobení kraslic nejrůznějšími technikami, zdobení perníčků, výroba korálkových či textilních ozdob a samozřejmě i pletení pomlázek. Tak tohle vše bude k vyzkoušení, ale hlavně k vidění v Hornickém domku v Příbrami, kde můžete od 18. března roku 2024 navštívit Velikonoce v Hornickém domku. Pane magistře, dnes jsme od vás vyslechli zajímavou přednášku na téma klimatické změny, ale já jsem z toho nabyl dojmu, že za to všechno někdo může. No, za klimatické změny může planeta a slunce, protože klimatické cykly planety se cyklicky opakují, jak již sám název říká, a v podstatě jediné, co s nima můžeme dělat, je to, že se na ně připravíme, budeme s nima počítat. Budeme počítat s tím, že můžou být teplejší roky, to znamená, budeme pěstovat jiné plodiny, více zeleniny, můžeme uvažovat o dvou sklizních a podobně, anebo že budou chladnější roky, no a pak budeme místo slepic chovat tučňáky, nebo já nevím, ale musíme prostě počítat s tím, že to klima se bude se měnit bez jakýchkoliv zásadních vlivů lidí jako takových, a jediné, co s tím můžeme dělat, je prostě s tím počítat, připravovat se na to. To, co nás může uklidnit, je, že ty klimatické změny opravdu nebudou probíhat tak rychle, jak ukazují americké katastrofické filmy, ale že probíhají pomalu, rozvážně, leda, že by došlo k nějakému velmi zásadnímu jevu, jako rozsáhlý sopečný výbuch, jaderná válka, náraz asteroidů nebo něco podobného, ale to je málo pravděpodobné, takže já doufám, že to půjde pomalu prostě podle života planety a v podstatě budeme žít dál tak, jak jsme žili dosud. Ovšem na tohle téma existuje spousta různých fám, demagogií a některý prostě z toho dělají velký kšeft. Tak velký kšeft to bez pochyby je, protože kdyby to nebyl, tak by to nedělali. Jo, tady je zapotřebí si uvědomit, že kdo chce porozumět zelenému údělu a záměrům, které jsou za ním, tak musí sledovat tu zásadní otázku, a to je, kdo na tom vydělá. Protože kdo vydělá na tom, že si zničíme vlastní energetiku, že si zničíme vlastní dopravu, průmysl, to je celkem zřejmé, a ta ochrana před klimatickými změnami se v podstatě stává zástěrkou konkurenčního boje na mezinárodní úrovni, kdy vlastně tím, že si zničíme vlastní průmysl, budeme nuceni dovážet z zahraničí daleko víc, daleko dráž, budeme si muset na to půjčovat, banky na tom vydělají, zahraniční dodavatelé, kteří nejsou vázaní tak přísnými ekologickými požadavky, které kolikrát jdou za hranici fyzikálních zákonů a mají tu výrobu tedy daleko levnější, tak tam je zapotřebí hledat odpověď na tu otázku, kterou jste položil. Nějaká cesta, jak se vymanit z područí těchto kšeftmanů? No, já jako konzervativní demokrat pořád věřím ve volby a v hlas občanů, i když fakt je ten, že to, co občané zvolili v poslední době, tak spíš nahrává opačnému trendu, to znamená, spíš to jde proti těm základním přírodním zákonům a těm cyklům, takže já věřím, že máme tady evropské volby za 2 měsíce, za 3 vlastně, a když ty dopadnou v celé Evropě tak, jak to vypadá, to znamená nástup konzervativních stran, nástup lidí, kteří budou mít zájem
budovat své vlastní země a budou mít zájem o spolupráci na bázi win-win, nikoliv na bázi toho, že se budou prosazovat například zemědělství zájmy francouzských zemědělců na úkor našich zemědělců, tak potom tu šanci pořád ještě máme. Teď nastává otázka vlastně, jestli ještě potřebujeme vlastně Evropskou unii, protože už jsem slyšel několik názorů, že vlastně to není rádná novinka, už prostě Hitler chtěl spojit celou Evropu do jedné unie, dejme tomu. Takže není na čase to rozpustit? Tak skutečně byl to Adolf Hitler a Benito Mussolini, kteří s tím přišli první, že bezpečná a prosperující Evropa bude Evropa bez hranic, ale pod vedením národního socialismu. Jo. Což naštěstí teda se nesplnilo. A současná Evropská unie slouží záměrům především mezinárodních korporací, rozhodně ne zájmům národních států a už vůbec ne státům velikosti České republiky. A tady je problém ten, že jakým tempem naše současná vláda zadlužuje, tak tím tempem se nám vzdaluje možnost vlastně odchodu z České republiky z Evropské unie, protože ten dluh narůstá a ještě mají rok a půl na to, aby v tom pokračovali, takže pak je otázka, jestli vůbec ten dluh nepřekročí hranici splatitelnosti. No, ono to teď vypadá, asi to tak není, že jo, ale vypadá to tak prostě, že naše vláda vůbec neposlouchá požadavky našich občanů, zejména zemědělců, a prostě nahrává, že v příštích volbách vyhraje úplně někdo jiný. Tak já věřím, že naše současná vláda pro naše příští vítězství dělá, co může. A fakt je ten, že když se podíváte jenom do rozdílu toho, co měla ve svém programu, co měly jednotlivé strany vlády té pětikoalice ve svých programech a co dělají, tak zjistíte, že tam je obrovský, obrovský rozdíl, obrovský propad, co se týče zvyšování daní, co se týče snižování životní úrovně lidí, co se týče zapojování do války na Ukrajině. Tam prostě je spousta věcí, které vyloženě poškozují naše lidi a ty protesty, které se teďko dějí proti nim, tak jsou plně oprávněné a my to celého srdce to podporujeme, protože víme, že ti občané mají pravdu a doufám, že si to budou pamatovat, až budou příště volit, že ne každý, kdo se tváří jako opozice, tak je skutečná opozice, jak ukazuje hlasování jisté neparlamentní strany a myslím si, že prostě musíme si uvědomit, že máme společný cíl, společného nepřítele a všechny ty drobné strany, drobné spolky, které tady existují, které jsou konzervativní, které jsou vlastenecké, tak by měly tentokrát volit rozumem, aby věděli, koho volí, proč volí a že ten jejich hlas prostě nebude ztracen, že nepropadne nějaké straně, která se umístí druhá, třetí nebo první a kterou by sami v životě nevolili. Třetí lávka v pořadí, která se letos dočká výměny, je lávka u Čikalikovského rybníka. Uzavřena je od 7. března a chodci od tohoto termínu mohou provizorně využívat rekonstruovanou lávku na Flusárně. Lávka přes Příbramský potok u Čekalikovského rybníka a lávka v ulici na Flusárně jsou od sebe vzdáleny pár stovek metrů. Přestavba těchto lávek bude provedena za celkovou částku 7 712 476 korun s tím, že termín realizace každé z lávek je 3,5 měsíce. Práce na lávce v ulici na Flusárně byly zahájeny v polovině ledna. Nyní je lávka ve stavu, kdy s účinností od 7. března může být otevřena v provizorním režimu. Od tohoto termínu je uzavřena lávka u Čikalikovského rybníka a probíhají přestavba. Souběhem prací na obou lávkách, přičemž lokalita bude průchozí přes lávku na Flusárně, dojde k určitému zkrácení termínu realizace. Ve čtvrtek 22. února tohoto roku se v jednacím sále zastupitelstva města konala beseda nad úpravou studií revitalizace náměstí J.A. Alise, do které byla zpracována řada požadavků. V diskuzi se bude pokračovat v březnu při komentované procházce v dotčené lokalitě. V roce 2022 byla vyhlášena architektonická soutěž na revitalizaci náměstí J.A. Alise na Březových horách. Samotnému vyhlášení předcházelo dotazníkové šetření a tvorba pocitových map tak, aby se do přípravy architektonické soutěže mohli zapojit také občané.
Do soutěže bylo podáno 6 návrhů. Všechny návrhy byly následně představeny veřejnosti a u vítězného začal sběr připomínek dotčených, tedy občanů Březových hor, osadního výboru a také města. Tyto návrhy byly předány architektům ke zpracování. Z diskuzí se začalo ve čtvrtek 22. února a bude se pokračovat přímo na místě, tedy na náměstí J.A. Alise, kde se bude 21. března od 17 hodin konat komentovaná procházka k úpravám studie a následovat bude další beseda, a to od 18 hodin na dole Anna. Podnikatelský ples se konal v Příbramské Sokolovně v sobotu 24. února a letos to bylo již po 20. Takže vážení diváci televize Fonka, já vás vítám tady v raných začátcích našeho podnikatelského plesu, který už máme letos 20. ročník. Jak jsem řekla v úvodu, kdo hledá důvod k oslavě, vždycky si důvod najde, ale my ho dnes hledat nemusíme, my ho máme. Máme 20. ples, ten první začal 8. března 2003, taky bylo předloni a předloni byla covidová pauzička, takže už by to bylo víc, kdyby to bývalo bylo, jak by to mělo, ale dneska máme 20. Takže jsem strašně ráda, že se to vrátilo před takovou předcovidovou dobu, protože dneska je tady opravdu plno. Úplně můžu říct, že mám z toho velkou radost, že se podnikatelé a i další vlastně občané města vlastně rozhodli přijít na náš ples, takže mám z toho velmi dobrý pocit. Co ty, pane? No, já mám samozřejmě z toho taky velmi dobrý pocit. Vidím to spoustu známých tváří a je to bezvadný. Ale to, že jsem dostal slovo, tak bych využil k tomu, abych poděkoval tomu, kdo u všech těch 20 plesů měl tu čest být organizátorem a tu povinnost. A ta povinnost není malá, protože ten krásný večer zorganizovat, to chce hodně úsilí a hodně práce. A za to ti, Jirenko, děkuju. Já moc taky děkuju. Děkuju samozřejmě všem, kteří s námi jsou buď těch celých 20 let, nebo část těch 20 let. Najde se takových tady hodně, když se tady podíváme mezi ty naše návštěvníky a účastníky, a mám z toho obrovskou radost. Myslím si, že dnešní program bude bohatý. Ostatně, jak bývá zvykem na našich plesech, že si to všichni užijou. Máme i spoustu sponzorů, bohatou tombolu, takže máme tady selfie mat, takže krásné, veselé focení a myslím, že si to tady s náma všichni užijou a my s nima. Přesně. A ty, kteří to nestihli, tak přijďte na 21. ročník a to bude za rok. Na programu podnikatelského plesu byla i ukázka Pole Dance Show, podání tanečního klubu 6 Dance Tábor. Ukázka latinsko-amerických tanců z Akademie Latina, kdy se představil divákům Dominik Novák a Alice Mašková. Hezké oblečení a ještě k tomu takzvaně za hubičku je přání každého z nás. V našem městě je to možné.
Bazárek s oblečením v Křižáku v Příbrami 8 tohle všechno umožňuje. Sezónní oblečení od spodního prádla přes trička, trika, svetry, zimní bundy, kalhoty na lyže, ale i sportovní oblečení do fitcentra. Tohle všechno Bazárek v Křižáku nabízí. Zimní bundy a kabáty různých materiálů a velikostí. Boty sportovní, ale i zimní a něco třpitivého a elegantního na ples či společenskou událost. Rifle modré i černé, kabelky, tašky, batohy. Přijďte se podívat a udělat si radost něčím krásným, zároveň i levným do Bazárku v Křižáku v ulici Budovatelů v Příbrami 8. Otevřeno od pondělí do čtvrtka od 9 do 16 a v pátek do 14 hodin. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová anebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz.